Takže po dlouhé době vás Johnny vítá u dnešního videjka. Dlouho jsme se neviděli, neslyšeli. Dneska se podíváme na Tora 4421 GT, kterého jsem vytvořil. A který je funkční jak v ETS 2, tak v American Truck Simulatoru, takže ATS. Takže jdeme na to. Samozřejmě hned v úvodu předělaný free track, takže nám funguje ve všech směrech, funguje nám přiblížení. Jedeme v 64 bitech, takže všecko funguje tak, jak má. A moment, toto si vypneme. Tak, vypneme si zrcátka. Jdeme teda do obchodu. Truck se nachází u prodejce Kenworth. Je na pozici 4. Potom udám samostatnou pozici, budu dělat nové město 1, udělám Hellboys. Přímo v ATSku dám tam vlastní prodejnu Hellboys. Takže tam už budou potom všechny auta. Pokud se podíváme na kabinu, máme tady kabinu vlastní Ridgeway Tor GT. Takže máme tady Tora. Podíváme se na podvozky, vidíme, že teď máme 6x6, takže začneme od 4x2, což je taková ta klasika. Takže máme 4x2, točné jsou jenom jedna zadní náprava je hnaná. Ještě si odstraníme side skirt, takže vidíme, že tak. Takže tak to vypadá 4x2. Vidíme, že vozidlo je komplet, ale opravdu komplet předělané. Textury a všechny věci jsou dělané v HD, takže je trošku větší, ale každé kabina má zvlášť svoje PMD a každý podvozek a každý doplněk má svoje vlastní PMD, takže vůbec to nemá žádný vplyv na nějaké FPSK, nebo že by PMDčko bylo nějaké velké. Takže zatím zapneme si tady smoke. Vidíme teda, že nám vyfuky pěkně dýmy. Vzadu máme na koleso. Máme tady lopatu. Na vrchu máme vlastně couvačky ještě. Fungují vzadu a i na vrchu. Vrchní rampa u 4x2 a 4x4 si můžeme dát všechny světla. Potom u ještě 6x2 to jde, ale u 6x6 ne, protože tam je long lift, je na vrchu. Pokud se podíváme na interiér, tak máme tady předělanou vysílačku, vidíme, že bary jsou tak, jak na originální vysílačce. Máme tady klasický PSV meter, takže jsou předělané zrcátka, logo je vlastně na volantu Tora. Popisky jsou vlastně na kabině a vevnitř. Takže vrátíme se zpátky. Barvy zatím máme 3, máme tady tu Perfect White. Jde o to, že vlastně ty AO textury mají nějakou tu texturu, která zvýrazňuje celou tu kabinu. Potom tady máme Old, to je opravdu starý truck. Ale stále ty textury jdou vidět. A potom je tady Pače Divory, což je klasika, která by na to měla sedět nejvíc. Samozřejmě můžeme si dát side skirt. Když jsme si všimli, výfuky jsou z obou dvou stran. Kolesa máme originál Tor 4421, máme i gumy Tor 4421. Samozřejmě můžeme dát klasiku.
Takže kolesa tam můžou být jakékoliv. Ale ten tor, jsou to upravené kolesa, které tam sedí, mají svoji texturu a myslím si, že u toho sedí nejvíc. Tabulky máme malé, jsou menší, nejsou tyhle ty klasické velké. Jsou menší, aby nám nezabírali celý prostor vlastně předního skla. Další věc, modré osvětlení ve vozidle, takže pokud sedíme, zapneme jednotky, nic se neděje, zapneme dvojky, tak se nám rozsvítí ještě modré světlo. Na boku si můžeme si dávat fanfáry z obou dvou stran. Potom ještě ze zadu vlastně máme back chassis light, což tady si můžeme dát jakékoliv světelka. Já tam nechávám tyhle sty. A ještě tady máme vlastně backup light, což se nám rozsvítí červené poziční ještě pod zpátečkama. A samozřejmě si tady můžeme dát další světelka, což vidíme, že nám to krásně svítí. Takže jdeme dál. Jdeme si světla. Samozřejmě ještě vepředu, abych nezapomněl. Vepředu ještě máme vlastně double chrome, což tady si můžeme taky opět změnit světelka, jak chceme. Máme si tady zatím tyhle ty bílé. Tak, rozsvítit. Potom tady máme denní svícení, to si ukážeme potom ve hře. Ještě co jde tady měnit. Vlastně z toho základu asi všecko. Jdeme teda na ty další podvozky. Pokud si dáme 4x4, opravdu se točí všechny 4 kolesa, ale na kabině se nic nemění. Vidíme, že máme aj elektriku natáhnutou ke světlám. Vzadu máme navíjak, máme tažné oko vzadu. Vidíme, že hydraulika, všechny kompresory, všecko je tak, jak má být. Že opravdu jsem si s tím vyhrál. Že pokud teďkom si změníme na 6x2/4, tak vidíme, že máme, objevil se nám tady loglift boční, který je vlastně z boku. Což je trošku jiné, než na co jste byli zvyknutí. Samozřejmě 6x2/4, takže se nám točí zadní 4 kolesa, teda zadní 2 nápravy jsou hnané. Samozřejmě všechny věci, všechny fungují tak, jak u předešlé verze. Krom teda už si nedáme, dým se dá vypnout, což už si nedáme side skirts, protože by nám to tady vadilo. Ono to tam sedí, ale není to ono. U 6x2, 6x4 se nám potom změní vlastně točna. Když se podíváme na 4x2, je tu jiná točna, tady je taky jiná točna. Pokud si dáme 6x2/6, automaticky všech 6 koles, takže všechny 3 nápravy jsou hnané. Opět jenom si změníme zadní kolesa. A pokud se podíváme teda na podvozek 6x2/6, je všech 6 náprav hnaných plus zadní poslední náprava je natáčecí. Není zdvíhací, je natáčecí. Pokud si dáme 6x4, vidíme, že se nám změnil a máme tady. Máme long lift, který je nad kabinou. Samozřejmě musíme teda ubrat
přední dvě světelka. Nechtěl jsem to zbytečně přeplácávat, takže každý si to přidá a ubere. Všechno ostatní funguje tak, jak na podvozku 4x2 i 6x2. S tím rozdílem, že vzadu na nenápravy už není ani jedna točící, ale natáčecí teda, ale všechny jsou tak, jak mají být. Tak, vrátíme se teda ještě dál a máme tady 6x6. Takže všechny tři nápravy jsou hnané. Doopravdy to tak funguje, je to všecko v definicích napsané. Ono jde vidět, když nechám ruční brzdu, jak začnou točit přední kolesa a začne se auto krásně šmíkat doleva doprava. Takže necháme si boční točnu. Necháme si šestku, takto boční točnu, necháme teda zadní nápravu točnou. Podíváme se do hry. Tak, potvrdit. A tady máme krasavce. Takže změníme si. Tak dáme si den. A my jsme si ho prohlédli aj zvenku. A vidíme, že všude jsou. Dáme si nultou kameru. Tak vidíme, že všude jsou dávané čepy. Všecky hadice, všecko přesně sedí tak, jak by mělo být. Všecky písty, je to komplet celé všecko poupravované. Vidíme, že všude všecko sedí tak, jak má. Pokud se podíváme na spodek, tady máme vlastně hydrauliku. Vidíme, že hydraulika je propracovaná. Je to poskládané snad ze všeho, co jsem kde našel, něco jsem domodeloval, něco jsem udělal. Tady vidíme, že zadní náprava vlastně točná. Takže zadní náprava se točí. Samozřejmě se točí obráceně proti předku, přední koleso do doleva, zadní koleso doprava. Takže je o hodně lepší teda rate a ten radius zatáčení je lepší. Dále, co bychom tu měli, máme tady vlastně oko udělané vzadu tažné, máme světelka. Elektrika ke světlům. Nějaké ty kompresory. Máme tady vlastně stabilizátory. Hydraulika, tady vidíme, že nám long lift sedí na té gumě tak, jak má. Vzadu máme ještě koleso, všechno je v chromu, jsou tady řetězy a veškeré tyhle ty věci. Další věc, pokud si dám zpátečku, tak vidíme, že nám fungují obě dvě. Budeme se podívat na světla na předek. Vidíme, že teďko mám teda svítí denní svícení jednotky, pokud zapnu dvojky, denní svícení dole se vypne. Máme tady dálkové. Uh,
Takže pěkně nám to svítí. Pokud se podíváme do interiéru, GPSka je vlastně tmavá. Takže zapneme si jednotky, pěkně se nám to rozsvítí. Večer to aspoň opravdu nebije do očí. Ty dvojky vidíme. Vypneme si světla, dáme si teda noc a vidíme jednotka. Když si zapneme dvojky, lovíme, vidíme, že máme žluté osvětlení. Takže svítí nám to na žluto, tak jak starý. A máme vlastně modré podsvícení. Takže pokud si někam vyjedeme, tak je to modré podsvícení, je to velice příjemné. Nesvítí to na celou tu palubovku, je to jenom jemně osvětlené. Což vidím vlastně to logo a vidím všechny ty věci okolo, což je paráda. Žluté světla. Vidíme, že krásně svítí. Denní svícení, jednotky, dvojky. Takže vidíme, že všecko funguje tak, jak má. To svezení je opravdu příjemné. Máme tam 1300 koní. Motory jsou od 500 do 1300. Což na tuhle Ameriku je velice solidní. Palubní počítač. Vidíme, že nám zobrazuje teplotu, oleje, vody. Máme tady vlastně turbo. Máme tady, kolik máme vlastně nafty a kolik máme dojezd, jakou máme průměrnou spotřebu. Je tam zařazený, jaký je zařazený stupeň, jaká je venku teplota, jaký je čas. Když si to přiblížíme, vidíme, že free track funguje na verzi 64 bitů úplně bez problému. Že všechno funguje tak, jak má. Že vidíme, že nakloním se jak z jedné strany, tak z druhé. Není problém. Můžu se přiblížit, oddálit. A opravdu je to autíčko velice příjemné. Je to kombinace snad všeho možného, ale tak jak Johnny dělá, Johnny je úpravce, Johnny ho baví tuning, takže vždycky poberu všecko možné, něco vymodeluju, všecko popřidělávám tak, aby to vlastně všecko sedělo. Tam to máme zavřené. Cesta tam nevede žádná. Tady navrch nám něco vede. Tyhle úzké cestičky. A když vezete dlouhý návěs, tak je to velice, velice dobrá sranda, protože trošku se to tady moc zúžilo a není to vhodné na tyhle ty dlouhé návěsy a to, co vlastně v American Trucku je. Hodně lidí si vychvaluje American Truck, hodně lidí je zklamaných. Já osobně jsem velice zklamaný. Za prvé nehorázným poklesem FPS. Osvětlení, celý ten American Truck se mi zdá být strašně tmavý.
je to celé takové nějaké, nevím, nesedí mi to. Eurotrack přece jenom je Eurotrack. Je tady pár dobrých prefabů, jsou tady nějaké vychytávky, jako je váha a policajti na cestách a zapnou majáky a slyšíte je a tak dále. Nějaké to vylepšení tu určitě je, určitě pracovali na engineu, engine bude určitě propracovanější, ale celkově se mi to zdá být takové nějaké chudé, ošízené, jednoduché. Pokud jsem si odevřel třeba v map editoru a podíval jsem se, kolik tu je prefabů a kolik tu je modelů, tak je to strašně málo. Proti Eurotrack simulátoru je to opravdu úplně strašně slabé. Strašná slabota. Takže tady se asi Johnny rozloučí. Autíčko jsme si ukázali. Jak na trud se nechcou ty přední kolesa protočit. Jo, už se točí. Zadní stojí a přední zabírají. Takže jako fungovat to funguje. Takže tady se Johnny bude s váma loučit. Vidíme, zatím jsem na tady tom profilu, moc jsem té mapy neprojel. Kolik tady máme? 25%, ale Kalifornii mám skoro celou. Už jsem to projel na té předešlé verzi, už jsem projel celou tu Ameriku, takže to není problém. Je to dost maličká mapa, takže nevím. Tohle video bylo hlavně o tomhle tom traku, který jsem vytvořil, o jeho variacích a ovšem, co tam je. Takže když se podíváme na prodejce, vejdeme si do Kenworthu, koupit online, takže vidíme, máme ho tady. Konfigurace. A jak jsem řekl, u 4x2, 4x4 můžeme použít i sideskirts. A je to velice zajímavé autíčko, motory 500, 560, 750, 1020 a 1300, potom převodovky klasika 10, 13, 12, 18, 6 speed. Nejvíc používám já a preferuju Ellisona 6 speed s retarderem, jelikož si řadím sám, teďkom dodělávám klasické háčko. A opravdu se s tím jezdí velice dobře. Palubovka je tu, interiér zatím jeden, ale udělám ještě tmavší a udělám těch variací spoustu, udělám aj nějaké barvy. Takže je tu toho spoustu ještě na dodělávku, vepředu máme vlastně rám. Můžeme si dát vlastně přední rám, na něho si můžeme dát světelka. Že těch variací je tu potom spoustu. A ještě teda samozřejmě bude smoke, funguje. Takže propracuju, dodělám ještě spoustu věcí, uděláme potom ještě nějaký tuning. Dopracuju side skirts, udělám dřevěné lišty a udělám spoustu nějakých věcí, které tady na tom autíčku budou. Já samozřejmě u tady toho autíčka zůstávám a už se bude jenom vlastně rozšiřovat. Už tak jsem udělal vlastně boční vlastně long lift. Což long lift je velice, velice zdařilý, protože opravdu všechny ty textury, věci, vyhrál jsem si s tím. Dělal jsem to skoro 3 měsíce.
druhej tak samo. Takže všecko sedí přesně na milimetry tak, jak je. Naštudoval jsem si, jak jsou vlastně upevněné, jak jsou udělané ty glyfy na opravdových tracích. Jak je to udělané, jak je používaný. Takže všecko přesně sedí podle fotek a podle toho, co jsem našel a koukal jsem nějaké ty videa. Takže vidíme, že těch variací tu máme, podvozku tu máme dost. Ta 4x4 to je taková ta klasika. Vrchní, boční. Co mě docela trápí, že jsem nenašel pořádnou nějakou klasickou pilu v American Trucku, tak jak je v Eurotrucku a vozí se dřevo a všecko možné klády, já nevím co. Tady se vozí jenom nějaké látě a vozí se to všude možně. Ale klasickou pilu jsem nenašel, což mě trápí. A další věc, dělám vlastně mapu. Dělám tu Středozem, dělám v Eurotrucku. Je pro ETS 2, začal jsem ji dělat v American Trucku. Takže tam budu muset dodat prefaby z Eurotrucku a trošku to poskládat. Takže tady se Johnny rozloučí. Čekám nějaké návrhy na doplnění, co vylepšit, co přidat, co ubrat, co byste chtěli mít na traku a co je dobře, co je špatně. A jakoukoliv kritiku, není problém. Takže Johnny se loučí.